Že já vlastně vodu vnímám jako informační médium, že ty houby jsou opravdu jako ty kabely, ty kanály, které propojují vlastně tady, kdybychom hráli, byli do země, tak všude tady bude micelko, jo, teď jak je vlastně po deštích, je podzim. A to micelko je vlastně jako internet toho lesa, který vlastně propojuje všechno. Jo, my se na ní pěkně napojíme. Ona, dle mýho, jak ji vnímám já i z těch výzkumů, co jsem četl, tak ona vlastně vybuzuje tu vlastní imunitu těla. Ona jakoby tu imunitu provokuje jemně a tím ji vlastně nakopává a je ale schopná srovnat i jakoby přemrštěnou imunitu, když máš ty autoimunitní onemocnění. To je taková inkognito houbařská výroba. Jo, že si vlastně sbírám v přírodě z divokých hub, jsem schopný vykultivovat micelio. Václavka, jo. Ona tam vytváří až takový chobotnicový vlákna, jo. Takže tady vlastně takový pokus pěstování sírovce, což se vlastně ve světě nedaří. Tam vlastně já tam doprostřed té misky dám kousek houby, většinou to vyříznu jakoby z prostředka úplně té nohy, že to musím omýt, okrajovat postupně všechno ve sterilním prostředí před laminárním boxem, až se dostanu úplně do vnitřku, do středu té třeně, té nohy, nebo toho klobouku a vezmu tam kousíček a položím ho na ten agar a doufám, že to prostě, že se to chytne a že to tam nebude kontaminovaný většinou nějakou, buď to jinou plísní. Tak jsme si ukazovali ty petriomisky, ty sadby, ty substráty, jak to prorůstá. Tak vlastně já to nejradši pěstuju takhle venku. A to je vlastně, toto je shiitake. Že život začíná tam, kde končí naše představy. Že ty naše představy a očekávání nám vlastně brání žít. Jo, že se vlastně zavřeme tomu životu, tomu, co je vlastně okolo. A jenom furt jdeme za nějakou představou, za nějakým očekáváním. A úplně vlastně přitom mineme ten život a ty možnosti, které se nám otvírají.